Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je spisovatelka a politická aktivistka Lenka Procházková. Lenko, vítej u nás ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, a dobrý večer všem posluchačům naší velké rodině. Tak co je u tebe nového? Povídej, od té doby, co jsme se neslyšeli. No, to je pár týdnů. Co se stalo nového? Mezi tím se urodila nová kniha, respektive byla vydaná v novém nakladatelství Ivana Davida. A jmenuje se? Ta kniha se jmenuje Mykacíři. A je to sbírka politických fejetonů, textů a příspěvků za minulý a předminulý rok. A je tam taky můj projev, který jsem měla v Senátě v létě, kde jsem vysvětlovala začínající prvky totality. No, oni už jsou pokročilejší teď. Nebo pokročilejší, jako takové znamení totality, ano, když začíná. Protože to je vždy stejné. Že? Ano. A byla jsem tedy za to nezvolena do ÚSTRu. Takže tato knížka je tenká, ale já myslím, že v dnešní době lidi nemají náladu číst dlouhé romány, takže má jenom asi 120 stránek. Je to paperback, což znamená brožovaná, že se dá vzít i do vlaku, do tramvaje, ale je s ní spojená taková zvláštní věc, totiž já jsem napsala asi 24 nebo kolik knih a tahle nemá zatím možnost být slavnostně pokřtěna. Hmm. Zkoušela jsem to v několika knihkupectvích a ve chvíli, kdy jsem řekla své jméno, název knihy, takže Lenka Procházková, Mykacíři, tak počáteční nadšení ochablo a v zápětí mi odpovědný pracovník knihkupectví sdělil, že bohužel budou v rekonstrukci v tu dobu nebo něco takového. Tak jsem si říkal, tak v Luxoru to nebude, tak to udělám v nějakém útulném prostředí malého knihkupectví spojeného s kavárnou. A vzpomněla jsem si, že jedno takové je ve Vodičkové ulici, v pasáži u Nováku, myslím, nebo prostě vedle Lucerny, ono je to propojené, ty pasáže. Tak jsem tam zašla na kafičko, pan vedoucí se na mě usmíval, bylo vidět, že mě podle obličeje poznává, a když jsem pak platila, tak jsem říkala, že mám novou knížku a že hledám útulné místečko, kde bych ji pokřtila. A on říkal, no tak tady je to moc hezké a sem se vejde tolik a tolik lidí a už jsme domlouvali v podstatě, že by tam mohl být i hudebník a tohle. A já jsem mu stále ovšem neřekla, že to vyšlo v nakladatelství Ivana Davida, neboť mě to nenapadlo říct. Vyměnili jsme si vizitky, já jsem mu ještě večer poslala mail, protože mezi tím Ivan mi dal volné termíny, protože on je často v tom Bruselu nebo Štrasburku, tak jsme museli vybírat, kdy se to hodí jemu i mně. Jasně, aby tam byl. Aby tam byl, jako když to bude jako křtít. Takže nakonec jsem tam poslala ty termíny tomu panu knihkupci a teď bylo dva dny ticho a on byl víkend zrovna. Já jsem říkala, no tak on je to starší člověk, tak třeba nemá doma počítač a má ho jenom v práci, tak jsem čekala trpělivě. No a pak mi v neděli v noci, asi ve dvě, napsal, že tak dlouho neodpovídal, protože nevěděl, jak to má formulovat. A že teda to bude formulovat tak, že si mě jako spisovatelky velice váží, ale nesouhlasí s politickými názory Ivana Davida. Jakoby nebyly naše názory stejné. A tudíž nemůže dovolit, aby v jeho knihkupectví byla moje kniha pokřtěna, když vyšla ve vydavatelství Ivana Davida. Tak jsem, a teď znáte to, člověk je v šoku a má chuť napsat velice sprostou, nebo ne sprostou, nezdvořilou odpověď. Takže pak postupně to koriguje, takže taková střední cesta byla, že jsem chtěla napsat, milý pane blabla, to jméno nechci říkat, tak to je teda smutná zpráva. S pozdravem, než jsem jako s Bohem, pak s pozdravem. A pak jsem si říkala, ne, já budu úplně neutrální, takže jsem napsala, děkuji za informaci. Takže teď ta kniha, ona už je v obchodech. Je mi to líto, jako, protože každá kniha je takový jak vlastně dítě.
A to dítě už je v obchodech a ještě není pokřtěný. No, tak budeme hledat místo a já to pak dám na Facebook jako informaci, protože to je taková tradice hezká, že každá knížka má být uvítaná. Ale nejsi sama. No já to já vím. Na Nové republice čet článek jakéhosi pana, myslím, že jsem jmenoval Malý, ale teďka nevím, prosím vás, nechytejte mě za slovo, co se týče těch jmen, který chtěl vydat knihu a obrátil se také na Kosmas, myslím, na nakladatelství, a protože to byla kniha a přeložená z němčiny, nebo z angličtiny, z němčiny, myslím, o pravdě v Jugoslávii. Jo, jo. O té válce v Jugoslávii. No to mu samozřejmě nechtěli vůbec vydat. A já jsem si tak říkal, aha, už jsou tady opět doby Pátera Koniáše. Jsem zvědavý, kdy se začnou knihy těch nepohodlných házet nahromady na a štěstí pálit. Máme internet. Máme internet. Tam si to budeme zálohovat všechno, tahle kniha taky má. Takže nejsi sama, ale je to smutný. Ale já jsem už po druhý, jako v téhle skupině Libry Prohibity. To mě takže ono se vůbec opravdu nic nezměnilo. Takže jenomže předtím ta totalita byla červená, teďka ta totalita je modrozlatá podle těch hvězdiček toho hadru, který nikdy není uzákoněn, ale jehož spálení se trestá, jako kdyby to byla státní vlajka. Ano, zatímco vlajky národních států jsou banéry. Nemůžou, ano, být na pulticích při jednání evropské. Ale největší sranda teda, ono to není sranda, ona to je spíš tragédie, je, že co má společného křtění knihy s politickými názory vydavatel. To nemá přece nic společného, to je jenom obava toho pana knihkupce o reakci milionů chvílek a podobně. Ano, a jeho klientů, kteří tam chodí a tak dále. Já jsem neodhadla, kam to zařadit, to knihkupectví, protože já vím, že jsem tam před lety byla, připadalo mi takový jako bohémský, no tak... Ale už když, toho nechme, jako mě to netrápí, já to neberu jako osobně. Ne, a to... Ivan David taky ne, my to prostě uděláme jinde, možná to uděláme v tom Evropském domě v Jungmanově ulici, protože on jako europoslanec má právo si tam zablokovat, rezervovat nějaký den pro svoji akci a... Jasný. Je to takový sterilní prostředí, ale... Je to smutný, teda no, mezi námi řečeno, je to smutný, když v podstatě, jak to zpíval Karel Kryl, zakázali hrát a zakázali zpívat. No, ono většina mého života probíhá v této atmosféře, takže pro mě je to skoro jako... Běžná věc. Běžná věc, no, i když běžná není, samozřejmě. Je to v podstatě... Je hodně lidí, kteří říkají, že se vracíme obloukem do zpátky do té totality. Já mám jiný názor. Já totiž tvrdím, že za té minulé totality jsme byli mnohem a mnohem svobodnější, že nám nechali mnohem a mnohem větší svobodu, než nám nechávají teď, z jednoho prostého důvodu. V té době nebyly neziskovky, v té době nebyly tak mocné neziskovky, bohaté o těch různých sorošovských nadací, otevřené společnosti a norských fondů, které v podstatě dokážou zlikvidovat tím tlakem člověka. Jo, ale byly akční střediska a domovní důvěrníci. A ono to trošku je podobný. Jo, no, to byly lidi... Domovní důvěrníci ještě neříkáme, že nebudou. No. Podívej se na novou směrnici, kterou vydává Evropská komise. Já jsem tady o tom hovořil v pátek se Zdeňkem Chytrou. Nazvali jsme to práskačská směrnice, která nařizuje členským státům Evropské unie zřídit horké linky, dokonce přímo do Brusele a na státní úrovni, kde lidé budou práskat ostatní nepohodlné firmy, jednotlivce za cokoliv. A největší v podstatě zvěrstvo... Jako pátá kolona veřejně podporovaná. Nejenom to. On tam nemusí doložit fakta. Ona může jít do mělky. Inkvizice, přesně tak, inkvizice.
nesmějí ty lidi být trestaný. No, ale... nesmějí, nepodléhají státním orgánům, jo, činným v trestném řízení. To znamená, tady máme paragraf křivé obvinění, pomluva, nesmí se to na ně. No to je samozřejmě inkvizice, to no, jsem to taky tak nazval. No. Takže to, že tady pan... ten inkviziční kupec... duch totiž z těch zemí, kde fungovala, to je nezmysl. Ne, ten tam je, ano. Ten se tam drží jako ve zdech, jako bacil nebo virus, a pořád tam je a vždycky ho pohnojej něčím. A... otevřou a tak dál, je to tak. My to vidíme tady často na dalších úplně zdánlivě nesouvisejících případech. A teď si vem ten Mariánský sloup. Tak, to jsem chtěl říct, pojďme se Mariánský sloup. To souvisí. Jak je to dlouho, co se vám duchem podařilo na pražském zastupitelstvu to postavení znemožnit? To bylo v listopadu 17. No, tak 3 roky. 2 roky. 2,5 roku. No. Jak se změnila situace? A teď se tam hádají? No, protože po každých volbách tam přijdou nový místodržící. Že? No. A ty se pak mezi sebou hádají o tu politickou moc. A vlastně obětí těchto stranických půtek se shodou okolností stal Mariánský sloup, který 25 let se nám podařilo proti němu bojovat a zabraňovat tomu. Tohle to bylo tak nečekané. Já jsem tam dokonce ani nebyla na tom jednání, protože kolegové říkali, hele, tohle bude, to ani nepřijde na pořad. Já mám totiž vážně nemocného syna, takže mám velké starosti a tam nemusíš být. No a najednou otevřu internet, přijdu domů, otevřu a tam je výsledek hlasování. Tak jsem volala těm kolegům a oni říkali, Lenko, to se nedalo zvrátit, oni to měli předem domluvený. Hmm. A dokonce i zastupitelé, kteří už jsou tam po několikáté a předtím hlasovali proti sloupu, tak tentokrát zvedli ruku pro ten sloup. To znamená, že tam jde o jejich nějaké půtky, o novou koalici. Ano, ano. A vemou si za rukojmí ten národ, a normálně odhlasují toto. Takže já jsem od té doby jako napsala několik článků, dokonce jsem znova se vrátila na Facebook a založili jsme i novou stránku Nechceme nový Mariánský sloup a tak dále. Jenomže včera jsem prožila další šok, protože my jsme věděli, že poslední razítko pro ten zábor pozemku dává TSK, to znamená Technická správa komunikací pro Prahu 1, takže jsme, a že můžou občané psát své výhrady, a já jsem zorganizovala teda to, aby občané psali své výhrady. No, četli jsme. No, a mě píšou, já jsem taky napsala a včera jsem jí tam šla osobně podat tu výhradu. Prostě ta výhrada, když píšete technické zprávě, nemůže být ideologická ani politická, takže jsme tam napadali to rozhodnutí z jiných důvodů. Například, že zábor má být od teďka až do konce září, což znamená, že bude omezený ten prostor, že to bude 300 metrů čtverečních. My jsme prostě hledali tyhle ty technické důvody. No, tak jsme to nějak sepsali, přišli jsme tam ráno, že pro mě vražedné být někde v 9 hodin. A ten pán úředník, to byl člověk, to bylo jak z filmu. On tam prostě nebyl, byl u doktora. Tak ta sekretářka říkala, ať jdem do kavárny někam. Já jsem říkala, ne, my budeme čekat tady na chodbě. Protože mně bylo jasný, že ona ho pak bude varovat. Jasně, aby tam nepřišel. Tak jsme si tam sedli. Bylo nás pět. Bylo nás pět. Sedli jsme si na chodbě, pili jsme čaj z automatu, abychom jako měli sílu. A domluvili jsme se s paní recepční, která byla evidentně na naší straně, protože pochopila, o co nám jde. A že až ten pán půjde, že nám ho nenápadně jako naznačí, že to je on. A přišel takový starý pán, který od pohledu už byl v důchodovém věku. A
A teď jsem teda lekl, že my tam na něj čekáme. Mě bylo taky trochu líto, no. Nicméně jsme se s ním dostali do toho jeho patra, kde měl tu kancelář. Teď tam neměl ty židle, tak jsme zháněli židle. Celé to opravdu Kafkův román. A my jsme mu vysvětlili své připomínky, ukázali o razítkované, že jsme už to dali do podatelny a tak dále. Já jsem mu dala vizitku, aby věděl, teda on říkal, já vás poznávám, takže věděl, kdo jsem. A pak k nám začal promlouvat jako člověk, kterému už je všechno jedno, který prožil většinu života za minulého režimu, teď dožívá v tomhle, uvědomuje si, jak je to podobné a jak nemá smysl cokoliv měnit, nebo se snažit měnit, mít ideály a tak. A řekl nám, i kdybych s vašima připomínkama souhlasil, je to úplně jedno. Já jsem tady v roli domovníka, který vykonává pokyny majitele. A já jsem říkala, a majitel je magistrát. On říkal, no řekněme, ovšem to je samospráva, čili oni svá rozhodnutí mění. Jednou mi řeknou, tu rohošku vyhoď, po druhé jenom ji obrať, ještě není prošlapaná. A teď mi řekli, ten Mariánský sloup tam bude, tak jim tam dejte razítko. A já jsem říkala, ale já jsem mnoho občanů, možná stovky občanů, přiměla k tomu, aby šli na poštu s napsaným dopisem, kde své výhrady proti té stavbě, proti záboru budou jako psát. A on říkal, no, však oni ode mě dostanou odpověď. A on mi ji přečet. On už ji měl v počítači. A v tu chvíli člověk ztrácí, tak než já nejsem člověk, který propadá bez moci, ale úplně jsem cítila, jak ze mě odplouvá energie. Když mi ten domovník v uvozovkách disponující razítkem, který má dopředu připravenou odpověď na jakoukoliv námitku. A tak jsem s náma byl Václav Novotný, který je takový, no jako chlap, no prostě chce se hádat a rvát a to nemělo smysl. Takže já jsem sklidňovala, navíc jsem teda musela sklidňovat ty dvě strany a pak jsem pochopila, že tam je ještě nějaké maličké pod tím drobnými písmeny, že by mohlo se protestovat na nějakým jiným odboru, ale ten byl v jiné adrese. Takže jsme přešli do Vodičkovy ulice, kde jsme našli ten odbor, a to je nějaký silniční a veřejných prostranství, kde byl jiný prostě úředník, ale taky domovník. Yeah. Oni jsou všichni domovníci. Oni jsou všichni domovníci a teď tam nás nechtěli ani pustit, přestože byla středa, což je úřední den. Nakonec já jsem té sekretářce, která hájila vlastním tělem ty dveře, tak jsem jí dala vizitku a řekla jsem, čekáme na chodbě, až bude mít váš nadřízený chvilku, tak mi zavolejte. No tak ona asi za hodinu, kdy jsme tam čekali a byla s náma Marie Neudorflová, že historička, křehký člověk, bude jí 80. Tak já jsem jí chtěla jako povzbudit, tak jsem šla k tomu automatu na kávu a místo kávy jsem si za 15 korun koupila horkou vodu. Prostě až takovýhle detaily tam byly. No a pak jsme vešli, pak nás teda pozval a opět jsem musela dělat takového jako moderátora té diskuze, protože ty lidé už ztrácí trpělivost, ty moji spolubojovníci. A já jsem věděla, že to je to poslední, co by nám prospělo. Takže jsem se dokonce i přemohla natolik, že jsem tomu úředníkovi dala tu svoji novou knihu My kacíři. Jsem říkala, abyste věděl, za koho tady mluvím. A on taky vlastně ty argumenty chápal. A věděl, že tam udělali mnoho chyb při udělování těch razítek a povolení. Ale rovnou nám řekl, že prostě vždycky obhájí tu výjimku. A říkal, víte, ta protistrana pracovala celou tu dobu, kdy vy jste si mysleli, že už jste vyhráli. Což bylo od toho listopadu roku 17. Já jsem říkala, je to dočasné vítězství, nesmíme usnout. Ale oni mezi tím obcházeli ty úředníky. Takže teď je to v podstatě opravdu tak, že v pondělí začne ten sochař stavět, respektive bude tam i ten zábor,
který bude mít těch 300 čtverečních metrů, a on ovšem nesplnil, protože to odhlasovali, jako dovolili i památkáři, nechápu. Já taky nechápu. Takovýhle paskvil, no, to je atrapa, to ani není replika. Takže památkáři, ale měli tam podmínky a ty podmínky nejsou splněny. Jedna z podmínek byla, že bude předtím proveden archeologický výzkum. Ten nebyl proveden. Takže on udělá zábor, bude tam mít dvoumetrovou ohradu jako do vešky, kde budou nějaký průhledy pro Japonce, když si to budou chtít fotit, protože já se na to koukat nebudu. To by byla jako riziko pro mé zdraví duševní. A teď si představ, že ten sloup má mít 16 metrů. A teď si představ ten vichr, který Prahou prolétl před 2 dny. A mě serval prostě i jako květináče nespadly, ale ty kytky byly servaný. Tak když se opře do tohohle vstyčeného ukazováčku s tou panou Marií, který nebude pořádně ukotven, tak teď to ohrožuje životy. 16 metrů, to je dost poměrně. Pískovec, teď nevíme, jaké podloží. Oni to taky neví. On tam začne kutat něco, bude tam mít pár lidí k sobě. A je to privátní společnost, nebo společenství pro obnovu sloupu. Jak to, že veřejné prostranství patřící městu, které je pod ochranou UNESCO, je propůjčeno na 7 nebo 8 měsíců k výstavbě atrapy znázorňující to sloup totality v podstatě. Můžeme znova probírat, proč byl postaven, to klidně, to už umím, ale teď mě jde o tu současnost. Jak je možné, že toto všechno překonali a opravdu se začne stavět? Já jsem ani v nejhorších momentech, ten boj trvá 25 let, že si nedovedla představit, že to tam opravdu vyroste. Že budou nám v televizi ukazovat šoty, jak sloup zdárně pokračuje, šťastného sochaře a tak dále. A ono se to stane. Za štědré dotace sudetoněmeckého Landsmannschaftu. No tak jasně, sloup nebudeme platit my, my ho budeme platit jiným způsobem, ale financuje ho ta společnost, která sbírá peníze už vlastně za druhé republiky. Že v době klerofašismu začaly snahy o obnovení sloupu a od té doby to dělali hlavně emigranti. Takže to pokračuje, možná ani nemají transparentní účet. To nevím, já se nechci chovat jako vyšetřovatel. Já nechci zkoumat tyhle ty věci. Od toho tady máme přece orgány, které by to měly mít pod kontrolou. Proč všechno mám dělat? Já nemůžu suplovat státní úřady, které si platíme. Ale přes všechny tyhle ty problémy to je povoleno. A oni opravdu v pondělí, já tam ani nemůžu chodit na to staroměstské náměstí, protože já musím šetřit tu svoji psychiku. Já jsem si uvědomila, už jsem toho zažila hodně, že to jako je velmi riskantní pro mě tohle prožít. A dokonce mi volala dcera a říkala, mami, doufám, že odpočíváš, že si děláš nějakou radost. Ona prostě ví, jak jsem prožívala církevní restituce, když 8. listopadu roku 12 jim to přiklepli převahou jednoho hlasu, a to byl dvou hlasů a jeden z nich byl odsouzený pravomocně, že Pekárek. Nepravomocně. No, nepravomocně. Kdyby byl pravomocně, tak nemohl hlasovat. Ano. Ale on byl nepravomocně odsouzen, že se odvolal. Ano, ale byl tam týden, hlasoval. Pár dnů byl v base. A potom okamžitě bylo to zamítnuto. Jasně, máš pravdu. Šel do basy. No, takže vlastně na 5 let. No, tehdy jsem to opravdu odstanala a pak jsem se zvetila, že já jako jsem beran. Beran radši padne, než prohraje. Nicméně tady ten boj ještě neskončil, protože já jsem o tom hodně přemýšlela v minulých dnech, protože tím,
že jsme napsali tolik článků a nás je hodně. Já jsem získala hodně spolupracovníků a čtu ty debaty na tom Facebooku, tak si myslím, že ta osvěta národa pokračuje. Že my jsme teď musíme informovat pořád dokola, o co šlo v té 30-leté válce, jaká to byla epocha, že to byla velkolepá epocha od Husa až k Bílé hoře, což je víc jak 200 let, kdy český národ jako unikátní v Evropě bojoval o svobodu slova, víry a svědomí a v podstatě modernizoval politický režim v zemi, protože tady vlastně byly už prvky demokratizační, že stavové měly svá práva, města a podobně. A ty Habsburkové to pak postupně oklešťovali, včetně té náboženské svobody, která už byla vydobyta. Takže to stavovské povstání mělo absolutně jako pochopitelný smysl. Byla to reakce na to, že v té zemi, která byla relativně svobodná, jedna z nejsvobodnějších, začíná proces centralizace a oni to včas pochopili a proto se vzbouřili. A když nám někdo říká, ale říká se čeští pánové, teď tam byli i Němci, ano, ale bylo to v českých zemích a to byli zdomácnělí Němci, protestanti, kterým šlo o podobnou věc. Takže to je nejde brát jako cizáky, to je blbost, to byla jedna parta. No proto se to některým skupinám, některým jenom hodí samozřejmě. No. Jinak v podstatě je ten Mariánský sloup je symbol. Ano. Ona politika je o symbolech. Přesně a tak. Tady nám ukazují ti, co teďka vyhráli, že to jsou ti neziskovkáři, ti sluníčkáři, tak ti kavárenští povaleči, kteří by nejraději všechno, co je české a bytostně české, tak by nejradši potlačili, zničili do zapomenutí. A oni teď zvítězili, protože vstyčí symbol porobení českého národa. Oni sice budou říkat, že to je jako poděkování za obranu Prahy proti Švédům, ale je to katolický sloup. Co je to katolictví? Co je to katolická církev? To je nadnárodní organizace přece. Zatímco Češi hledali cestu k Bohu bez prostředníka a dovedli to. Proč umřel Hus? Teď smysl českých dějin je prostě napsaný a oni ho chtějí přepsat. Ano, dělají, přepisují dějiny. Přepisují dějiny a to k tomu patří. Ano. To nejde jenom o Koněva, to je, ten Mariánský sloup je na stejném levelu jako katedrála. To je stejný symbol, stejně důležitý. A my jsme ho teda, tu bitvu zatím prohráli, ale to neznamená, že odcházíme z boje. My ho musíme teď vést dalšími prostředky a já jsem si říkala, že neustoupíme z toho úkolu probouzet především mladé lidi a vysvětlovat jim, že oni teď jsou na řadě, protože my už stárneme a oni nás budou muset vystřídat brzo. A my je musíme zaúkolovat, a aby to pochopili a přijali i srdcem, nejenom rozumem. Je to strašně těžké. Je to těžké, ale jinak se nám to nepovede. A je možné, že ten sloup se stane paradoxně tím úhelným kamenem, i když bude stát, na kterém vznikne to sepětí národa. Tam ten symbol je o to horší, vím, ale tam je ten symbol, a to se tím nezaznělo, je o to horší, že bude postavený jenom kousek od pomníku Jana Husa. No, ještě tam nebyl pomník, ale tehdy tam bylo popraviště. Teď tam je pomník. A bude postavený teď ten replika. Na stejném místě, jako byl ten původní. Jako byl původní, to znamená na stejném náměstí, takže tenhle ten pomník reprezentuje to,
jako porážku toho, kvůli čemu zemřel mistr Jan Hus. Ano. A teď se postaví vedle sebe tyto dva symboly. Symbol české statečnosti. Ty dva symboly nemůžou být vedle sebe, proto ten sloup pokáceli tři ano, roky přesně, po vzniku pomníku Jana Husa. Protože to je paradox. Je to paradox. A samozřejmě. Právě o to jim šlo, o ten paradox. Ano. Je to pošlapání památky mistra Jana Husa, že tam tenhle ten sloup znovu postaví, nehledě na to, že je strašlivý. No a zneuctění těch mrtvých, který tam brutálním byli, způsobem ano. byli popraveni, to byl středověký způsob popravy. A v roce 1621 už nebyl středověk, šo? To už byla renesance. To byl začátek novověku, no, to... nehledě na to, že Ferdinanda žádali evropský panovníci, dokonce francouzský král, anglický no, král. No tak, protože měli máslo na hlavě, ty dva speciálně. Já vím, ale každopádně, no. aby nebyl tak krutý. Ano, jistě, no. Ale to on si na tom zakládal. Jo, takže on měl své poradce, šo, preláta od papeže přímo. Takže jako to byla pomsta nejenom Habsburku, ale i římskokatolické církve za pokus Čechu o samostatnit se nejen v myšlení, ale i v politice. A byla to snaha o větší suverenitu koruny českých zemí, šo, což se málem povedlo. A to byl předčasný pokus v tehdejší Evropě, aby byla nějaká konfederace rovnoprávných zemí spojených osobou panovníka voleného jenom ano. na jedno období. Tím chci říct, že nebylo dědičné nebylo právo dědičné po dobu trvání života. Jako života a nebo odvolání. Oni ho mohli odvolat. To bylo ano. naprosto moderní způsob, dá se říct téměř demokratický, přičemž svoboda víry byla zaručena i poddaným. No a právě po porážce na Bílé hoře a další pokusech, že ta válka začala a skončila u nás, 30letá, tak když přišli ty Švédové, tak to byl poslední pokus tu Prahu katolickou už v té době osvobodit. No, jenom, že ty vojáci švédští víc rabovali, než přesně tak, ano, osvobozovali to, je, to, jako já uznávám, to, že je poslal Komenský, neznamená, že to byly nějaký morální příklady, oni rabovali šíleně, když se vám kolik památek historických odvezli, ukradli, no, dodneska nám ty obrazy nevrátili. Přesně no. tak. Takže to já uznávám. Ono ale v té 30. válce byla jedna strana i druhá strana, byla to zrůdnost zkrátka. Každá válka začne kvůli něčemu a zvrhne se na všeobecný zmár a chaos. No a to, že na Karlově mostě zastavili studenti jezuitské koleje z Klementina, to je taky pravda, ale pokud si vytvořili legendu, že s nima bojovala i Panna Marie, mě to nevadí. Ale vadí mi ta její zneužitá socha na tom sloupu, která šlapala po hlavě draka, to byl symbol kacířství, a ty čtyři ozbrojení andělé, militantní, zabíjející ty ďábly, což byly zase ty kacíři. A dokonce Ernst Denis, historik francouzský, napsal, že ten sloup symbolizoval fakt, že vlastnictví Čech se ujal Řím. To byl symbol. To byl symbol. A byl vystavený podle sloupu v Mnichově, který byl přímo postaven Maximiliánem, který bojoval na Bílý hoře, jako poděkování za vítězství na Bílý hoře při potlačování kacířů. Tak ať mi někdo neříká, že to není symbol, je. A je zvláštní, nebo zvláštní, fenomenální, že ten národ po 300 letech téměř pořád věděl, že to je symbol. Oni totiž nejdřív tam byli nařízený procesí v den výročí bitvy na Bílé hoře. Ten císař Ferdinand III. A ty jeho následovníci nařídili povinná procesí děkovná, taková díkovzdání, že tam chodili ty babky s těma kytkama a svíčkama a tak, zpívalo se a preláti, děkujeme za vítězství na Bílé hoře, děkujeme ti, panu Mario. To dělali až do Josefa II., který už byl osvícený a říkal tak dost. Protože to bral jako, když my jsme brali 1. máje povinný nějaký akce, šo, nadiktovaný. No a pak už ten sloup
pak bylo národní obrození a ten sloup už byl přehlížen. Už to bylo takové jako věcné břemeno, které tady nějak trčí na tom náměstí a trochu zavazí provozu. Ani ho neopravovali moc, protože on byl poškozen několikrát. Čo? A no, ale po pár dnů po ustanovení Československé republiky, to je zajímavé, jak ten národ najednou věděl, co mu vadí. Oni a že ten Franta Sauer, prostě, který zbuntoval ty žižkovské hasiče, že to byl opravdový vlastenec. A já jako k němu mám pěkný vztah. Četla jsem pár jeho textů. Nebyl to žádný hlupáček. Byl ani intelektuál. To byl takový přírodní talent. A ty jsou nejlepší v podstatě, protože jsou spontánní. On byl velice podobný mentálně a taky spolu velice dobře vycházeli Jaroslavu Haškovi. No, oni spolu i bydleli. Bydleli dokonce. Ale taky se poprali. Ano, a chodili do těch hospod žižkovských a v každé byli jenom jednou a vždycky řekli, zítra zaplatíme a pak šli do druhé. Takže tyhle legendy znám, že já bydlím na Žižkově. Takže... No, ale chci říct, že nikdo nebyl za svržení toho sloupu trestně stíhán, protože to nebylo vnímáno jako vandalství, ale svržení symbolu. Nenáviděno symbolu. Symbolu končící teď, totality. Teď poslouchej. Ani Masaryk to neodsoudil. Tak, teď to chci říct. Tady se cituje Masaryk zprava doleva, zprava doprava, ale že Masaryk napsal, že v podstatě on nesouhlasí s ničením jakýchkoliv památek, tak chápe rozhořčení lidí, kteří svrhli ten Mariánský sloup jako symbol 300letý poroby. Jo, a Masaryk on říkal, to tam, on se několikrát vyjadřoval a jeho první vyjádření bylo hned 4. listopadu, protože tohle bylo 3., protože byl ještě v Londýně. A ty novináři, že... A on říkal, když Pražané ten sloup, tu sochu porazili, jsem rád, protože ta socha byla politickou potupou pro nás. Ano. A on taky, reformy první republiky pozemkové se týkaly těch potomků vyhnaných evangelíků, kteří žili v emigraci a teď se vraceli ty potomci, já nevím, 6. generace, 8. nebo kolikátá. A ty statky jejich, ty pozemky, které propadly v době rekatolizace a byly dávány za hubičku cizí šlechtě nebo církvi anebo těm kolaborantům domácím, tak teďko byly odebrány. To je ta první pozemková reforma z roku 1919. A tihle ti potomci měli přednostní právo si je lacině koupit, aby aspoň nějak se těm rodům vrátili ty majetky. To bylo promyšlený všechno. Ten Masaryk to měl všechno promyšlený a on tu Bílou horu vnímal stejně tragicky jako já, jako osudovou tragickou bitvu, i když z vojenského hlediska trvala, byla to spíš šarvátka, hodinu a půl. Byla to v podstatě šarvátka. Nešťastná šarvátka. No. Navíc v listopadu byly mlhy, polovina vojevůdců tam nebyla, si řekla to odložej na jaro. No. A z téhle šarvátky ta otočila vlastně to kormidlo času zpět, na zpětný chod. A z království, které usilovalo o demokracii určitou, se stal absolutismus. Jako centrálně řízený režim s jednou vírou. To je něco tak hrozného, co se přihodilo. A ten sloup to stvrzoval. Takže já, když poslouchám nějaký keci o tom, třeba ten pan VK, jak mluví, že tam jsou nějaké průduchy a že ten sloup to zacpal, nebo takový ty mystický, ezoterický kraviny, aby, a teď lidi mi píšou, přestaňte se svou snahou, nevíte, co děláte. Já si říkám, bože, jak je možný v dnešní době takhle zblbnout lidi. Jak vidíš, tak je. To je jako zaříkávání černokněžníků. Ano, když se vrací k šamanismu. Hrozně. No, ale teďka pojďme od sloupu. Máme tady další věc, která rozvířila... Určitě, pojďme od sloupu. Já jenom chci lidem říct, nebo posluchačům, je to prohraná bitva, ale čestně prohraná. My jsme bojovali do poslední chvíle.
dokonce mnozí z nás v průběhu boje i umřeli. Ale není to ztracené a my jim to nedarujeme, tohle. A my probudíme ty mladé, naše blanické rytíře, protože nikdo jiný není blanický rytíř, než ta spící mládež. A my to ještě, byla to osudová chyba od těch zastupitelů a ono se jim to vrátí. Ale já nejsem pomstichtivá, já nikomu nepřeju, aby na něj spadl strom jako pomsta, vůbec. Ale ono se jim to vrátí jinak, jo? Protože ten národ to může spojit. V odporu. Národ může být spojený nejen, ale i proti něčemu. No, ale ty jsi chtěl něco říct, já jsem už chtěl od toho sloupu. Od toho sloupu, no víš, pro mě je to... Já vím, pro mě to tak už těžký. To bylo řečeno v podstatě všechno z několika stran. Já jenom chci říct, abys mě pochopil. Tady je fakt, který se nedá odiskutovat, sloup tam stát bude. A teďka poslední věta jenom kvůli tomu, v roce 2022 budou komunální volby, bude se volit nové zastupitelstvo v Praze a pokud by se Praha, čemuž nevěřím, trošičku zvedla a nevolila by tam takovýhle lidi, co tam volí, no tak ten sloup by zase mohl zmizet. Ale moc tomu nevěřím. Takhle, já si myslím, že cesta, jak by mohl být rozebrán, je cesta referenda. Takže já vím, koho budu volit. Kdo chce referendum. Kdo chce referendum, protože ten sloup není záležitost Prahy. To je záležitost celého národa. Protože ty lidi, kteří tam umírali, nebyli jenom z Prahy. Ano. Jesenius třeba. A tak dále. Ty lidi mají právo se k tomu vyjádřit. Tak lidi mají právo vyjádřit se k mnoha věcem a neděje se to. No, ale musíme prosadit to referendum. No, pokud se... nezmění... Jinak to nejde. V složení sněmovny ze zhora... a hlavně senátu, tak není šance prosadit žádný ústavní zákon. Ještě chvilku o tom stavovském povstání. To bylo povstání elity, která bojovala vlastně s žoldákama. Jo? Oni měli zemskou hotovost, ale měli i žoldácký vojska a oni se neobrátili na ten národ. To je jejich velká chyba. To jim vytýkají komunisti, já jim to taky vytýkám, že ten národ by je podpořil, protože ještě měl v paměti to husitství, pořád ještě. A ta Praha by se ubránila po té bitvě na Bílé hoře, takže to tak je tam chyba. Byla chyba tím, tam byla mnoho chyb, no. Mnoho chyb, ale já je nechci mrtvé falský, kritizovat, jo. To je ale velmi tady, snadné. A druhá věc po té bitvě, vítězný generál, tak myslel, že bude Praha byla opevněná, že se bude bránit, takže ji nedobydou, že to prohrajou. No jasně. Jenomže Fridrich Falský sebral, co mohl sebrat za to a ujel a otevřel to. Oni mu pomohli, on nebyl schopen se rozhodnout. On tady zapomněl i korunovační klenoty, nemluvme už o tom Hejskovi, který neměl být nikdy zvolený. Volený, přesně tak. Ale já chci říct už další věc, že už nám utíká zase čas. Já jsem jenom chtěla říct o tom, že tentokrát ta revoluce nebo ta změna musí přijít z dola. Nečekejme už nějakou elitu, že to zařídí. My musíme prosadit to referendum a my pak budeme ty reformy vymýšlet. Můžeme nebo hlasovat to udělat, pro můžeme ně. To udělat, Lenko, jediným způsobem. No. A to je ve volbách. No ve volbách, ale... Nijak jinak se to prosadit nedá. A pokud ty strany, které jsou proti referendu, budou mít většinu, tak to referendum nebude. A pokud nebude referendum, tak velice brzo dopadneme tak, jako dopadlo Německo a vůbec celá západní Evropa, protože tihleti sem budou ve velkým cpát migranty a budou tady ničit českou kulturu, školství, ano, všechno proti Čechům. Tady se češství, vlastenectví stává pro ty kavárenské povaleče a ty milion chvilkaře, tak se stává nadávkou. No ano, protože oni ho nemají a tudíž jejich identita je neúplná. Takže oni neví, o čem my mluvíme. Oni nám nerozumí. Oni nechtějí rozumět. No nechtějí a neumí. Já bych řekl, že kdyby někdo prostě chtěl, tak si získá informace a tak buď analyticky, to... si má analytický mozek, tak si ty informace zanalyzuje a musí dospět k tomu, co říkáme my. Myslím, že sluníčkář nemůže mít analytický mozek. No, protože... To se vylučuje. Ano, to se vylučuje. To fanatik. Ale co říkáš tomu, Lenko, že se na odpor, vzhledem i k odporu všemocnému milionu chvílek a neziskovkám,
podařilo ve sněmovně prosadit zvolení Stanislava Křečka na ombudsmana. No tak to je jedna... To je jedna z mála dobrých zpráv. No, to, co to na to jsem říkáš, měla velkou radost. Já jsem tomu moc nevěřila, a takže mě to velmi potěšilo. Ale tady vidíš, že všechno je možné. A i bylo to právě na truc Milion Chvilkám, no, ten minář, on ten neonacista, tak možná, že to není ani tam, to neo, on nepatří, jo? Tak on už vyhrožoval, že jakmile bude, představ si, člověk nikým nevolený, nikoho nezastupující. No, on není nikým volený, ale je někým řízený. Takže no, jistě, ber jako loutka. Ale to je jedno, ale nikdo ho, no, a všichni ho berou. On začal vyhrožovat, že pokud zvolíte Křečka ombudsmanem, tak budou demonstrace. Já jsem si říkal, ať tam demonstrace jsou na tom, na ty letní, ať tam chodí ty hlupáci. A vždycky jsem si říkal, kéž by přišla aspoň průtrž mračen, když tam budou, ať už si to užijou. Ale když je budeme ignorovat, nic se nestane. Ne, zjistě, ale vem si jenom ten řev. Já jsem říkal, velice jsem kvitoval, co říkáš na vyjádření pana Kalouska, že jestliže jsme zvolili, teda sněmovna zvolila ombudsmanem Křečka, pana Křečka, tak teď jsme teda v hajzlu. No on možná to tak cítí. Kéž protože asi ví, že ten ombudsman má určité pravomoce. To jsem citoval, to, co no, řekl on, no. To není můj výraz, ne, co říkal pan Kalousek. Já jsem to pochopila. Jo. Tak on cítí, že je v ohrožení. Že asi lidi budou mít i kauzy, v kterých ona figuruje. Navíc, protože tam nedostali zase, to už je druhý případ po volbě prezidenta, Miloše Zemana, při první i při druhé volbě, tak tam zase nedostali člověka, který ho tam dostat měli, a to byl ten Šorm, ten pán, který je v podstatě ve vrku pana Rychetskýho, a o tom, co, jak se chová a co dělá Rychetský jako předseda ústavního soudu, tak o tom se nemá cenu povídat, protože to není nezávislý soud, ale je to další mocenská skupina, jo, ten ústavní soud. Takže proto tam chtěli dostat tohohle toho člověka a ono se jim to nepodařilo. Lenko, jak to vnímáš v kontextu s tím v podstatě snahou o ovládnutí politiky neziskovkami placenými z zahraničí? Tenhle ten moment, to zvolení Stanislava Křečka. Nevím, nemyslím, že to je tak významný. Já myslím, že to přeceňuješ. Ten úřad toho ombudsmana. Já úřad ombudsmana nepovažuji vůbec za důležitý. No. Já mluvím o faktu, že oni si nepřáli pana Křečka a nedosáhli toho, čeho většinou dosahují. Podívej se, Andrej Babiš a jeho ministryně financí. Nevím, co chceš ode mě slyšet. Jako nerozumím tvé otázce. Jestli to mám nevnímáš, říct, já to vnímám jako takovou první kapku naděje, že ty všemocný neziskovky začnou pomalu ztrácet ten svůj vliv. No takhle to jsem chtěl slyšet, jestli to tak vnímáš taky. Já jsem takhle o tom nepřemýšlela. Já jsem jenom měla radost, že se pochlapila ta sněmovna a že ho zvolila a nevím, jakou ty neziskovky v tom hrály roli. Oni kecají do všeho. Velký nápad, a tím se je degradují definitivně. Protože vypadá jako komando. A ty lidi i instinktem to pochopí. Takže jejich vliv je... Oni jsou placení zvenčí, to všechno vím, ale jejich vliv může pokračovat jenom pokud budou mít důvěru nějaké vrstvy lidí. A to byly především ty mladí. A já myslím, že ty mladí začnou chápat, že to je jenom nějaká jako zástěrka něčeho a nebudou chtít do toho. Budou vidět, že to smrdí. No kež bys měla pravdu. No já myslím, já učím, že nechci se vyjadřovat konkrétně, ale vidím, že moji studenti začínají se probírat z toho umělého spánku a občas řeknou větu, která mě velmi potěší. Takže ono to, není to vůbec beznadějné, není s tou mladou generací. Ne, já vím, já čím dál tím víc mi píšou naši posluchači, kteří nás poslouchají pravidelně a jsou to mladí lidé. Já z toho mám ohromnou radost. Nakonec to bylo vidět,
i v tom posledním setkání na Velké dobré, kde tam bylo velké procento mladých lidí a doufám, že jich tam bude ještě víc teď, toho 9. května. Ty jsi mi říkala, že tam nebudeš, protože máš nějakou tak 9. akci. Května máme vždycky samozřejmě akci k konci války a buď to u Koněva nebo někde jinde, protože my nemůžeme opustit ty pomníky ten den. Takže my je musíme hájet nějak. Že? Tak to je taková povinnost. To jsou taky symboly. Taky symboly. Zkrátka... Jako já samozřejmě bych velmi ráda byla s váma, ale už 5 let vždycky mám projev 9. května a nemůžu toho nechat. Že? No oni, takhle co se týče toho našeho srazu, tak... To bylo v podstatě ten datum byl jediný, který byl volný tam. A tak jsme ho museli vzít, když jsme to chtěli udělat. Já tomu rozumím. Na druhou stranu, já jsem přesvědčený o tom, že to spojíme, aspoň já to tak budu cítit, spojíme s tím, tou vzpomínkou na konec, na výročí 75. Ano. konce války. A všichni ti, kteří přijedou na Velkou dobrou, tak v podstatě se dají tu vzpomínku taky. Takže se k tomu připojí. Jasně. Jo, a to, že tam budou ty někteří ti naši hosti, třeba jako ty na nějakých jiných akcích, tak s tím se nedá nic dělat. Mm. Takže hold, se budeme muset počkat zase až na podzim. Já to můžu pak udělat tak, že až dostanu autorské výtisky, tak tě sem dovezu, možná do té doby tady ještě budu, šo, do května. No, to určitě. Podepsané a že lidi si to budou moc za přátelskou cenu tam koupit. Jasně. A bude to s mým podpisem, a, takže to bude jakoby... I to je možné, samozřejmě, i to je možné. Tak před poslední takový dotaz, nebo ne, dotaz, nebo téma, který bych se chtěl zeptat, když pomineme ten sloup mariánský, který ti leží na srdci, tak bojuješ o něm 25 let, no. Stejně jako za katedrálu, že jo? Mm. Tak bych se tě chtěl zeptat na jinou věc, úplně z jiného soudku. A domníváš se, Lenko, ty jako Pražák, seš rodilý Pražák? Nejsem, já jsem z Olomouce, pozor. Aha, tak seš Náplava taky. Já to jistím, já jsem Moravan. Jo, ale seš tam už dlouho. No. Myslíš si, že někdy by mohla Praha volit v souladu s ostatními částmi republiky. Protože ta Praha je opravdu výjimečná v tom, jak se volí. Tam vyhrává topka. Tam vyhráli Piráti. Nikde jinde to nevyhrávají. Ale tam, no, protože tam je hodně těch mladých lidí té Náplavy, kteří tam přišli za prací a za kariérou. A ty musí poslouchat. Jo, držet pusu a krok a volit to, tak, jak, se, no, jakým, no, jakým jejich vlastník. Ano, oni se ano. Jako prodali. Takže teprve až oni změní způsob života, tak se to zlepší. Ale v současné době, teda v dohledné době to nevypadá, že by se to ne, zlepší. Ale není vidět ta početná vrstva lidí, kteří jsou jako já, akorát nejsou tak vidět. A kteří nám pomáhají a to jsou ty praví Pražané. Já jako tu Prahu miluju a mě hrozně trápí, že ten venkov nás všechny háže do jednoho pytle. Teď my tam držíme určitou vozovou hradbu pořád ještě. Až já vím, my odejdeme. Je vás natolik málo, takhle, že vás převálcujou, myslím, ve volbách. No, ve volbách. Převálcujou ve volbách a ty lidi vidějí výsledky, ty venkovští lidi vidějí výsledky voleb a výsledky voleb jsou v Praze vždycky jiné, než jsou v ostatních částech. Nebýt Prahy, no tak se Topka nedostala a Stan nedostala do parlamentu. To je pravda, Praha. Proto já jsem při druhé volbě prezidenta napsala výzvu, kterou vy jste tady četli, že na rádiu, hlasy, výzva a hlasy pro Prahu, ať přijedou ano. lidé z oblastí, že do Prahy se, volit, aby se ten poměr sil trochu vyrovnal, protože i prezident Miloš Zeman v první i v druhé volbě v Praze nevyhrál. Mm. Jo, takže tady vidíme tam ty specifika Prahy. A já jsem z toho špatný z jednoho prostého důvodu, protože já považuji Prahu taky jako za srdcem republiky. Je to hlavní město, je to nejvýznamnější, nejznámější. A přál bych si, aby se ti Pražané a především ti mladí konečně probudili
a začali uvažovat, ale ono to bude těžké. Co říkáš tomu, že učíš, že současné ministerstvo školství chce až o 50% snížit objem učiva na základních školách. Mm. Takže. To je debilizace národa, řízená. Ano. Například tam psali, já jsem četl vyjádření toho nějakého náměstka, že se nebudou omezovat jazyky, že se nebudou omezovat matematika, ale například se nebude memorovat národní obrození vypadne, Jan Hus vypadne. Jasně, ty jazyky, to je v podstatě člověku stačí dva jazyky a tečka. Proč by se měli učit 4 nebo 3 jazyky, když v češtině nedovedou formulovat větu, tak budou koktat překlady nebo papouškovat něco? No tam se jedná o to, abychom se domluvili anglicky samozřejmě s tím ostatním světem. Můj tatínek vždycky říkal, hele, ty musíš být tak dobrá, že ti vždycky dají tlumočníka. A já se toho držím, teda je pravda, že trochu umím ty jazyky, ale není to žádná priorita. Prostě v dnešní době, kdy jsou reklamy, že, na internetu, na ten přístroj, který ti přeloží tvoje věty, okamžitě do jakého jazyka. Ale já na reklamy nekoukám, takže. No ne, jako, že mě to furt lese, ta reklama tam. Takže ale to, že omezujou dějepis, no tak to je tady, podle toho poznáme je. Přesně tak. A podle co si vybrali? Co si vybrali? Je, ty, kteří jim nejvíc vadí. Obrozenci. No, Jan ale, Hus. Jan Hus, ale nejenom dějepis, ale i matiku, která určuje logiku, že? Která učí logit. Tak o matice mluvil ten náměstek, že by tam měla být zachovaná, ale teď jsou velké tlaky na to, aby matematika nebyla maturitním předmětem. Je teda paradox. No tak dobře, já jsem taky nematurovala z matiky, jsem dělala humanitní. Ale za mě teda museli být. My jsme na tom Gimplu měli humanitní větev. Já jsem byl na humanitní větvi, ale přitom jsem musel jsem maturovat z matematiky, z ruštiny, z češtiny tak a volitelného. Tak v samý době už teda jsme si, když jsme byli humanitní, tak jsme měli jazyky, češtinu, dějepis, anebo zeměpis, kdo chtěl. My jsme tam měli matiku, češtinu, ruština ta povinná a volitelný předmět. Mm. Jo, takže já jsem si volila dějepis. Dějepis nebo to samozřejmě. No ale i lidi, kteří jako já nejsme matematici, tak jsme se to na tom Gimplu museli naučit. Takže nechápu, proč by se to ti mladí dneska nemohli naučit. Ono to sice pro ty, kteří to nechápou a musí se to nadrnčet, no tak je to práce a myšlení bolí. Je to, podle mě, já to jsem onehdy naprosto ohromila ty studenty, když jsme něco projednávali a něco jsme počítali, násobili a já jsem to rychle vypočetla a oni na mě koukali a říkali, jak to, že to umíte. Já jsem říkala, my jsme brali i velkou násobilku a já mám teď vnučku, která začíná dorůstat do toho věku, kdy se, tak já to s ním probíral. A oni, no to já potřebuju kalkulačku. No jistě, to je přesně ono. No. Lenko, máme 20. hodinu. My si dáme, vážení přátelé, jako vždycky, my si dáme 4 hodinky přestávku, pustíme si nějakou muziku a za 4 hodinky budeme brát vaše dotazy se SMSek a můžete paní Lence Procházkové samozřejmě volat na telefon 731 720 756 jako obvykle a jak jste na to zvyklí. Takže teď si pustíme nějakou tu muziku. A je po přestávce a já tady ještě jednou vítám Lenku Procházkovou. Lenko, vítej u nás ve studiu ještě jednou. Děkuju. Tak vážení přátelé, a protože jste tady psali pilně SMSky a je jich tady hodně, tak já si mi hned začnu, Lenko, jo? Tak první. Dobrý večer, pane Kapa, s váženým hostem, paní Procházkovou. Velmi jsem na vás ohledně Mariánského sloupu, tam mělo být, myslel. Měl jsem o vás i trochu strach. Jsem rád, že vás slyším a že jste v pořádku. Pro vás to musí být velká rána. Jsou to zrádci, ten sloup. Opiju se a počuji. Pak zaplatím pokutu. Snad mě od policie České republiky nevyhodí. Mě osobně nejen toto, ale i povinná rusofobie nebo čínofobie tak vyčerpává. Třeba dnes jsem opět od jednoho blba četl, že druhou světovou válku začal ruský národ. Mně je z těch lidí zle
a je toho už moc a mladé to nezajímá, píše Jiří Neuberg. Tak Lenko, já jenom, pane Neuberku, já bych vám radil, abyste to nečinil, protože od té policie by vás opravdu mohli vyhodit. Podívejme se jenom na tu knihkupkyni, která napsala pravdu o té cikánské kolegyni a vyhodili ji. Tak to bych nechtěl. Tak Lenko, co k tomu? No, je to tendence o přepisování dějin a výma z paměti národa, samozřejmě. A taková tendence není vůbec nic nového, že? V naší historii. Takže to je jenom opět pátá kolona zvedla hlavu. Jasně. Tak vemu další SMSku. Dobrý večer, pánové. Něco na odlehčení. Víte, že koncem února se má v Evropě mohutně oteplit? Velká Británie bude pálit veškeré směrnice a nařízení Evropské unie. Zdravím, Jaroslav. Ano, ano, to je hezký vtip. Tak, teď to znova vemu toho Pepu Žižku. Tak, Pepo, teď se slyšíme? My tě slyšíme dobře. Už se slyšíme? Ano, slyšíme. Dobře, no, ale já jsem chtěl říct poklona paní Lence. Ano. Ale, ano, ale já jsem adotas, já jsem polovině 50. let velmi sledoval tatínka. Jo. Mám i jeho knihu a dotaz tak, z té doby, nevím, kolik tehdy bylo let, jestli, co si myslí o tehdejších jeho názorech, postojích a jestli má něco, s čím by třeba s ním dneska nesouhlasila, jo? Ano, takže Pepo, poslechni si odpověď v rádiu, jo? Jo, jo, děkuju. Nastranou a slavím. Jo, jo, díky, ahoj. Ahoj. Takže, pane Pepo, já samozřejmě tatínkovi knihy všechny mám a mnohé jsem četla několikrát, například Politiku pro každého, která vyšla v 68. A druhé vydání bylo pak dáno Lustoupy a můžu vám říct, že to je knížka, která do dneška může oslovovat lidi a kdybychom tam slovo socialismus vyměnili za demokracii, tak má stálou platnost. Takže těžko, možná v nějakých detailech bych nesouhlasila, neboť vývoj šel jinudy. Tak, ano, čas, ano. Samozřejmě. Ale v zásadě je to nadčasová knížka a ty příběhy, ty romány a tak dále, ty filmy, ty mají obecnou platnost, protože byly o lidech. Tak to je odpověď Pepovi. Nebyly o tézích, ale o lidech. Byly to příběhy. Tak další dotaz. Dobrý večer. I když už je po tématu, přesto paní Procházková, vaši knihu jsem už zachytil a na Kosmasu i objednal. Musím však poznamenat, že je velmi, velmi smutné, že vám čeští knihkupci odmítli tuto knihu pokřtít. Ostudné a trapné zároveň. Sám navštěvuji knihkupectví často a také knihy nakupuji. Chodím tam pro knihy, které mne zaujmou. Nikoliv pro politický postoj toho, kterého knihkupce. Toto by si měli někteří z nich uvědomit. Jsou to velmi smutné časy. U knih to zase začíná. A to mají mnozí z těchto kupčíků asi plná ústa demokracie. Pokrytectvím se toto také nazývá. A proti sploupu se bude zase bojovat. Mějte hezký zbytek večera, píše Marian K. ze Severní Moravy. Tak děkuji, pane Mariane. Máte pravdu, oni někteří knihkupci, samozřejmě mluvíme jenom o těch, kde to víme, si neuvědomují, že jejich povolání je, že ta role jejich je role prostředníka, který předává ty knihy, hotové knihy dál a není to role cenzora. Ale oni někteří si tohle neuvědomují. Tak to je všechno k tomu. A navíc je neštěstí, to si můžu dodat, že lidé, kteří se živí tím, že prodávají myšlenky někoho jiného do těch jiných a autorů, vkládají myšlenky své a postoje své a podle toho se chovají.
Oni by měli říct, podle mého názoru, tady mám knížku paní Lenky Procházkové, pokřtím ji, ale já s jejími názory zase nezouhlasím. Nicméně je to trapné, jak to tam psal pan Marián, trapné to je u těch. Doufám, že někoho seženeš, že se ta knížka pokřtí. Ne, určitě, my to když tak pokřtíme, jak říkám, buď to ve Slovenském domě, nebo v tom domě evropském. Takže je to jenom... Křest bude. Křest bude, je to jenom odloženo. Jasně, tak další telefonát, dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, vážený pane kapelé. Dobrý večer, vážená paní Lenko Procházková, u přístroje Pepek z Podolí. Dobrý večer. Úvodem mi dovolte, abych vám oběma poděkoval za vaši veškerou dosavadní vynikající práci. A měl bych takovou glosu, den, kdy pan bývalý partajfír Kalousek se ocitnul ve středu klozetové mísy, by měl být parlamentem prohlášen za významný den ČR. A dovolil bych si takovou otázku. Já jsem narazil na jakousi aféru ohledně odvolání ředitelky památníku v Lidicích. A tak jsem potom v internetu postupoval dál, až jsem se dostal k pseudohistorikovi Kinclovi. A teď nám to vypadlo. Takže, pane Pepku, když tak zavolejte znova, já zatím mu SMSku, protože to vypadlo. Nevím proč. Tak další SMSka. Dobrý večer vám oběma, pane kapale. Včera jsem na internetu zaznamenala informaci, která mě šokovala. Paní Jourová uvádí, že situace je vážná. Evropa je odhodlaná zajistit vládu práva v Polsku. To je něco strašného. Za jakou Evropu si to dovoluje hovořit? Doufejme, že si to Poláci nenechají líbit a z toho protektorátu odejdou. Kéž by to bylo varováním i pro nás. Víte o tom? Píše Jana. Paní Janíško, samozřejmě, že o tom víme. My tyhle ty věci velice pečlivě sledujeme. A já i stejně jako vy se domnívám, že si to Poláci líbit nenechají. Lenko, máš k tomu něco, co bys dodala? Já si tak myslím, že ne. A paní Jourová, i když inkvizitoři byli vždycky muži, tak paní Jourová si ten hábitek inkvizitorský zřejmě oblíkla a asi jí padne. Ano, a já bych ji přejmenoval na paní Bobligovou. Tak ještě jednou, dobrý večer, Pepku. Dobrý večer ještě jednou, čili dokončím tu myšlenku a pan pseudohistorik Kinzel napsal jakýsi traktát, ve kterém popisuje v podstatě to, že jak velký měli Češi za protektorátu podíl na holokaustu Židů. A samozřejmě, že proti tomu se ozvaly jiné strany, například nějaký pan archivář, taky historicky vzdělaný, ale opravdu je, jehož jméno mi bohužel vypadlo a rozpoutala se kolem toho obrovská diskuze. Ale mě úplně na tom fascinovalo to, jak se nám tady rojejí ti přepisovači dějin. Čili já bych se zeptal vás obou, jak se na to díváte, jestli znáte další nové případy a když tak zkusím na to téma trochu pohovořit. Jinak vám ještě jednou moc děkuji. Pořád je to vynikající a já půjdu poslouchat počítači. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak Klinko, prosím. No tak je to jeden z řady mnoha pokusů o nejenom o přepisování dějin, ale v důsledku toho o ničení národní identity. Protože když přepisují paměť národa, tak ničí nějaký základ. Že? A to sledujeme v posledních letech stále a je nutné proti tomu. Je to taková drobná práce, vyvracet, stále vyvracet, nedá se nic dělat. Jako nedá se to unblock odmítnout, musíme každou jednotlivou kritiku nebo pokus o dehonestaci naší historie vyvracet. Je to trend. Trend, to trend z Evropské unie, je to trend v podstatě od NVO, aby se na maximální míru potlačili národní cítění státu a národů celé Evropy, celého světa, protože národ, který nezná vlastní historii,
nezná, není hrdý na vlastní historii, tak je lépe ovladatelný. Takže z tohohle toho důvodu toto se všechno dělá a největší tragédie na tom je, že ta mladá a nejmladší generace, která se už o tom nebude učit a rodiče o tom také nebudou nic vědět, na rozdíl od naší generace, takže opravdu tady hrozí ztráta historické paměti národa. A to je pro národ horší než porobení třeba Habsburky. Ano. Protože i to porobení těmi Habsburky v podstatě podnítilo národní uvědomění na těch vesnicích u těch písmáků. Tady hrozí, že se to národní uvědomění zničí a o to jim jde. Nesmíme to dopustit. V podstatě to asanace, je to bourání té zdi, o kterou se naši předkové i my opírali, protože vlastně přizvali k tomu boji i ty mrtvé, jo? Protože dějiny probíhají v trojím čase, v minulosti, přítomnosti a budoucnosti. A opírat se o tu minulost, která nám jistí ty záda, tak to je ideální. A ve chvíli, kdy ta zeď zmizí, tak jsme ve vzduchoprázdnu. Ano, ono se taky říká, někdo chytrý to řekl, já si teď neuvědomuji, kdo to řekl, že národ, který nezná minulost, ztratil budoucnost. No. A je to pravda. Je. Tak další. Dobrý večer, paní Procházková. Tak, jak měli domluvený ten sloup, tak mají domluvené výsledky voleb a hraje se na lidi divadlo, jakože se něco změní při volbách. Těch 8 lidí v té ÚSTR komisi je zaplacených, proto má Babánek 30%, ale jen na papíře s postravem Kamil. Já nevím, já nejsem přesvědčený o tom, že se dají volby domluvit. Jako myslím velmi volby, jestli máte na mysli volby do toho ÚSTR, z kterých byla Lenka v tom senátu, tak tam to domluvené bylo, to je jasné, to bylo úplně dopředu jasné, že... Ale člověk musí jít i do předem prohrané bitvy, aby ukázal svůj názor a svůj charakter. A tady domluvený ten sloup, ono to bylo opravdu... Tam se totiž hádají frakce na tom magistrátu a ta frakce, která chce ovládnout tu radnici, to znamená TOP 09, STAN, ODS, na úkor Pirátů, no tak ta byla v tomto případě toho sloupu silnější, bohužel. Hmm. Ale jinak se vůbec nejednalo o sloup, tam se jednalo o mocenský boj na radnici, na magistrátu. Mezi stranama. A ten sloup si vzali jenom jako záminku. Ano. Bohužel tragickou. Je to osudový omyl. Ano. Tak další dotaz. Nebo ne omyl, chyba. Chyba. Zdravím, poslouchám Lenku jako hudbu. Jít do střetu s nepřáteli národa na poli ideologie, když cílem je stav české mládeže, je dobré. Kolik let bez odporu je česká mládež indoktrinována? Otázka. Je možné zvrátit spáchané zlo na mladých lidech a jak? Ptá se posluchač Jan. No, je to velice těžké, protože už dvě generace jsme nechali splanět, i když samozřejmě mnozí se snažili vychovat aspoň skupinu lidí. Předpokládám, že teď u těch našich vnuků, protože já už jsem babička, že to bude poslední možnost zachránit ty vnuky před tou indoktrinací. Jinak ta umělá mezera už nebude překročitelná. Já tvrdím jednu věc. V každém režimu a v každé době už několik set let platí, že národní povědomí se předává z generaci na generaci, z rodičů na děti, na vnuky. Je to jenom na rodičích, aby dětem vysvětlovali, pokud to vůbec znají, jak se věci mají, jak se věci udály a jaká jsou historická fakta. Věřte, že ty děti jsou vnímavé. Já to vím z vlastní zkušenosti, když byly moje dcery malé, tak probíhala normalizace. A já jsem jim vysvětloval trpělivě, že to, co si říkáme doma, tak nesmí opakovat ve škole,
aby neměli problémy. Ale fakta jsem uváděl taková, jaká byla. A vychoval jsem tímto způsobem z těch dcer odpovědné lidi, které vědí, jak správně mají volit a jak se mají i v dnešní složité době k těm problémům postavit. Totéž jsem dělal u vnuků a vnuček. U těch vnuků jsem s nima hovořil mnohem častěji, protože se o to víc zajímali než vnučky. A mohu vám říct, že ti vnuci byli ohromně rádi, že si o tom všem se mnou, protože už byli starší, rozum brali, že si o tom se mnou mohli popovídat, protože rodiče měli starosti, aby je uživili a neměli na ně tolik času. No a teď si představte, že ten mladší vnuk mi potom říká po takové jedné debatě, kdy jsem mu vysvětloval všechno, co a jak je, dědo, proč ty vlastně nejseš můj táta? No, ten to takhle neumí vysvětlit. To znám. Takže babičkou nemůžeš být moje maminka. Přesně tak, právě protože my máme už na ty vnoučata čas. No a teďka budu mít v létě 3letého pravnoučka, tak počkám, jestli takže pán Bůh dá a zdraví. Budeš to semínko opatrovat ještě, a pěstovat. Přesně tak, počkám ještě 2 roky a začnu zase s tím povídáním a vysvětlováním, abych ho trošičku přivedl na správnou cestu a nenechal, jak jsi říkala, zkrásně Lenko, splanět. Splanět, no. Tak. Přes s dětma je to jako s polem, co zasejeme, to sklidíme. Tak, a když nic nezasejeme, tak nemáme co sklidit. Vyroste plevel. Přesně tak. Takže jak vidíte, tak nejenom, že to dělám já, ale dělá to i Lenka. Tak, a měli by to dělat všichni rodiče, kteří by si měli na ty děti udělat čas, protože v těch dětech je naše budoucnost. No ale teď, o čem je kniha Boženy Němcové Babička? Přesně tak. V podstatě o tomhle, i když je to idealizovaný svět, tak je to o tomhle. Ale krásný. Mm. Právě protože je idealizovaný, krásné, tak ano. Je to krásná kniha a já ji jako dospělý rád čtu. Další otázka. Zdravím do studia. Nejprve chci vyjádřit velké uznání paní Lence Procházkové za její obětavost a statečnost při obhajování vlasteneckých zájmů. Chtěla bych se zeptat, co říkáte na to, že do užšího kola při výběru členů do Rady ČT se dostali takové osobnosti jako pan Luboš Ksaver Veselý a paní Hana Lipovská. Je šance, že dojde v ČT ke změně k lepšímu, co se týče objektivity a vyváženosti vysílání? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše Hana z jižních Čech. Tak děkujeme, paní Hano. Tak je to dobrá zpráva, tak to je další dobrá zpráva. Tady je vidět, že v té sněmovně se už něco malinko mění a ten pan Kalousek to velmi dobře cítí. Jinak Rada České televize má, myslím, 15 členů, ano. Takže to přilévání čerstvé vody do toho zahnívajícího rybníčku je samozřejmě velice dobré. A oba ty kandidáti, pokud se tam dostanou, tak můžou udělat kus práce, ale bude to jenom začátek, protože tam ještě zůstávají ty stávající takže struktury. To pak, pokud je tam sněmovna vyšle, tak je vysílá do boje. Ano. A nevěřte tomu, že pokud se tam dostane jak pan Ksaver Veselý, tak i paní Lipovská, takže se najednou rázem něco změní. Ne. Teď se vyměňují 6 členů z 15. To znamená, že těch 9 tam zůstává jako pan Šarapatka a podobné z Růdy. A těchto těch 6 lidí a ani mezi těmi 6 lidmi nemusí být všichni takoví, kteří by bojovali za správnou věc. Takže nemyslete si, je to dobrá zpráva, ano, ale nemyslete si, že by něco mohli změnit. Podívejte se v té velké radě pro rozhlasové a televizní vysílání je Ladislav Jakl. On se tam pere jako lev a nikdo o tom neví, protože je tam sám. A sám člověk je sám voják v poli, takže se o tom ani nikde neslyší. No, ale to je možná chyba pana Jakla. Já teď myslím na europoslance pana Davida a pana generála, kteří, i když jejich postavení je izolované, protože celá ta frakce Identita a demokracie je
v takovém tom sanitárním kordonu. Ano, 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 ano. Tak oni alespoň říkají, co si myslí a souběžně podávají zpravodajství, perfektní zpravodajství nám, zpětná vazba. A pokud toto budou dělat zvolení kandidáti do Rady České televize, tak už to bude zásluha, protože my se dovíme mnohé z toho zákulisí, které je utajované, to je jako pod hladinou, ano, ano, neviditelné. A pokud oni do toho budou rýpat, tak my už budeme vědět, v čem jim můžeme pomoct. Jako diváci, jako koncesionáři. Přesně tak. Ivan David má s Novou republiku publikační web a tam pravidelně informuje o tom, co se děje. Je to poprvé za dobu, co jsme v Evropské unii od roku 2004, kdy máme takhle podrobné zprávy od europoslance, co se děje v Europarlamentu. Do té doby byly volby do Europarlamentu a za těmi poslanci se zavřela voda, jako by neexistovaly. Právě na Ivanovi Davidovi a na generálu Blažkovi je vidět, že když se chce, tak se ty informace mezi lidi rozšíří. A právě proto si myslím, že by pan Jakl, já jsem mu už dvakrát volal, neměl čas, protože bych ho rád měl zase v rádiu, tak pokud by toto dělal a prezentoval by to, ta svinstva, co se dějou v té Velké radě, tak by to bylo... Zrychlil ten vývoj. Za prvé zrychlil a za druhé by to bylo velice pozitivní pro český národ. A ještě chci říct, že Ivan David má kromě webové stránky Nová republika také svoji stránku na Facebooku, kde několikrát týdně píše nové příspěvky, velice podrobné, o tom, co se tam děje, především co se týká té zelené... New Deal. Zeleného cíle, nebo zeleného šílenství. Šílenství, ale i dalších, protože je v zemědělském výboru. Takže doporučuju navštěvovat tu jeho stránku. Ano. Je velmi interaktivní ta stránka, reaguje tam na nás. Je to stránka, jak se to... Jak Facebooková se... stránka Ivan David. Ivan David na to Facebooku. Najdete, to se vám samo najde. Jasný. Takže díky za informaci. No. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, vážení a milí. Díky za báječný večer ve vaší společnosti. Se zájmem poslouchám. K sloupu bych vyjádřil naději. Zbořili jsme jednou, zboříme i po druhé. A v zlasti zráci se snad také po zásluze vyrovnáme. A k omezování výuky, že děti jsou přetěžovány hovadinami, například genderovské hovadiny a podobné, genderové hovadiny a podobně, prý ale chtějí škrtnout například národní obrození a obrozence. To je potlačení národního uvědomění, hrdosti a tak dále. Nechá to národ projít? Existuje ještě ten národ díky Jirka z Pardubice. My jsme o tom teď s Lenkou před chvilkou mluvili. Je to největší a je to sofistikovaně promyšlené. Aby se ovládl ten národ, tak se ty děti přestanou učit všechno, na co by mohli z toho národa být hrdí. No a z čeho můžou čerpat v podstatě, protože to je jeden směr, kdy Češi usilovali o suverenitu, nejen názoru, ale i politickou. A pak je druhý směr a ten razí vždycky pátá kolona, jako podřiďme se, ano, nechme tu vládu našich věcí v rukou někoho jiného. A ono už je to předem domluvené, nemá cenu chodit k volbám a podobné defétistické řeči. No. Za podobné defétistické řeči Lenko se za druhé světové války v obou táborech válčících střílel. No, ono za každé války možná, ale ještě bych chtěla k tomu... Teď posluchač jak volal, jak si četl, že říká, že jednou jsme ho zbořili, po druhé, mě na Facebooku pod nějakým článkem o sloupu napsal jeden debater z Moravy něco jako klid, leni, když tak ho zboříme, můj kámoš má firmu na demontáž komínů. Já jsem mu napsala, já jsem taky a říkal, že z Moravy, já jsem taky z Moravy, ale je jednodušší tu stavbu dopředu jako znemožnit, než ji pak muset bořit. Bohužel. Bohužel, no.
Bohužel tam bude takovému telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás oba dva, paní Procházkovou. Dobrý večer. Krásně jste to dneska genderově vyvážili. A ještě bych vlastně k tomu dodal, že já si myslím, že ženy jsou tak nějak základním pilířem každého úspěšného národa. A jenom tak připomenu, pan Hampl založil jakýsi sdružení heterosexuálního muže a takový zábavný to je a to. Já jsem si všiml, že i spousta žen je iniciativní v té politice, ale nebo respektive neženou se tolik do té politiky, ale reagují hlavně na internetu. No a teď otázka na paní Procházkovou je, jestli třeba někdy neuvažovala na to, že by o tom, že by založila nějaké sdružení, kde by se ženy, které se chtějí iniciovat v nějakým hnutí, ale asi ne přímo politicky, ale chtějí udělat nějakou změnu v této době, kde se tohleto něco takového děje. A jestli nad něčím takovým třeba neuvažovala? No, děkuji za dotaz. Moje cesta je trochu jiná. Já se ráda pohybuju spíš ve skupinách, kde je hodně mužů. Ale existují takové společnosti, jako třeba Naštvané matky a podobně. A oni i vydávají knihy, takže ono to už existuje. Když je nějaké společenství žen, kam chodí jenom ženy, tak tomu společenství chybí právě ta vyváženost. A genderová. Genderová a stane se občas toho takový tlachací spolek. A já nemám takovou trpělivost. Já už jsem asi, nebudu už se k tomu dál vyjadřovat, ale děkuji za otázku. Takže díky. Jo, já vám děkuji za odpověď. Dám ještě prostor ostatním. Naschledanou. Díky. Naschle. Tak, jdu další otázku. Dobrý večer. Jak by bylo náročné vytvořit faktografickou publikaci ohledně toho katolického kolíku? Ptá se Martin od Brna. No, náročné. Tak asi by to bylo náročné. Bylo by to náročné. Bylo by to náročné. Teď na to, my tu osvětu musíme dělat modernějším způsobem než vydáváním publikací a nabízí se teda ten Facebook a další sociální sítě, protože tam lidi můžou reagovat ze dne na den. Já vím, když jsem tam napsala tu výzvu, aby psali ty pochybnosti, odpor proti tomu záboru, tak mě okamžitě posílali zprávy, že už to píšou nebo že už to poslali a tak. Ta publikace asi vznikne, ale to je úkol spíš lidí jiného typu, než jsem já. To musí být opravdu vědecká publikace, podložená materiály z archivu a tak. A jednak k ním nemáme ke všem přístup a jak říkám, ono by nás to teď zdrželo. Určitě to vznikne. Já my zatím sbíráme veškeré dokumenty o tom schvalování, o těch 25 letech, abychom toto měli zdokumentované a případně, kdyby došlo to někdy... To potom někdy použít. No. Jinak můžu říct, pokud by to byla vědecká kniha, tak by to bylo ohromně náročné. Já když dělám ty své cykly historické, no, tak to nemá vůbec statut vědecké knihy, nic takového, ne, tohle je populární, jenom seznamování se s informacemi a můžu vám říct, že ten jeden hodinový díl nebo 50-minutový díl, například teď těch rytířských řádů středověkých, tak to znamená takových 6 až 8 hodin práce. A to ještě si dost rychlí. No, protože přesně zkušený, musím vyhledávat, analyzovat a tak dále. Takže napsat opravdu vědeckou knihu o nějakém takovém monotématu, jako je Mariánský sloup, tak to by trvalo hrozně moc dlouho, je to hrozná práce. A více méně pro kolektiv je to práce. Je to pro kolektiv, protože říkám, je to velmi náročná práce. Že tam musí být mapování i ty historie. Za prvé z historie. Všech okolností. Ano. Já třeba, když jsem psal o zničení templářů, tak jsem strašně dlouho celý den hledal v archivech, které jsou digitalizované,
tak jsem hledal vyjádření těch tří hlavních templářů, protože jsem tam chtěl citovat, jak byli mučeni. A ono mi to trvalo, prosím vás, asi 3 nebo 4 hodiny, pak to byly 3 poměrně krátké věty. Ano. Tak tohle to si musíme uvědomit, jak je to náročné takovouhle práci vytvářet, takovouhle knihu. Je to hrozně těžké. Já si jenom teď jsem si vzpomněla, a taky jsem to psala v nějakém článku, protože já už jsem jich napsala tolik, že na tom sloupu byla nějaká rytina, obraz, vytvořená podle Škrétova obrazu, a kde byl ten sloup jako střed katolické, rekatolizované Evropy, a že návrh toho tématu dával Schwarzenberg, který pak byl arcibiskup. Takže ono to opravdu mělo ten podtext. Ano. Tak tady píše Martin Odbena, co dát fakta a příběh do komiksu. No, dát to příběh o tom sloupu a fakta jako do komiksu. Já vám něco řeknu. Já jsem před lety napsala scénář k velkofilmu Bílá hora. Samozřejmě to nebylo natočeno, protože to by stálo hrozně moc peněz, protože tam mám i tu bitvu. Ale začíná to stavovským povstáním. Pak jsem z toho, protože tím, že jsem to už zmapovala, tu historii, vytvořila ty postavy hlavní, tak mi to přirostlo k srdci. Tak jsem hledala úsporný způsob a říkala jsem si, že to udělám jako komiks pro mladý teenagery. Přitažlivý komiks. No a tak jsem ho opravdu z toho scénáře přetvořila. Našla jsem kreslíře, který se nadchl pro tu práci. To už je tak 4 roky. Já jsem chtěla, aby to vyšlo k tomu výročí Bílé hory, což bude letos. No, zkrátím to. Ten kreslíř byl mladší jak já, velmi šikovný, a měl k tomu vztah. No a pak mi jednoho dne oznámil, že to dělat nebude, protože nesouhlasí s mými politickými názory. Takže to dílo, které už bylo z mé strany hotové a z jeho strany byl vytvořen základ, jako u komiksu musíte vymyslet styl, způsob, jak to budete, ty hlavní figury musíte mít nastudované, vymyšlené. To měl třeba, řekněme, 8 minut hotovou a teď to vzdal a je nenahraditelný, protože nový autor by si musel vymyslet svůj styl, nikdo nebude přebírat od někoho, kdo... Takže i to je jako taková moje soukromá bolest, že ta kniha, která by mohla našim mladým jako říct, jak úchvatná to byla doba, jaký to byly frajeři, ty tehdejší stavové, tak nebude existovat, ale jednou ten scénář mu je furt připraven, tak se jednou najde kreslíř, který se toho chopí. Takže nic není ještě úplně ztraceno. Tak Pepa ze Severu nevydržel takovému SMS-ku. Přeji hezký večer vám, pane Vladimíre a paní Lenice Procházkové. Moc pěkné vyprávění o Mariánském sloupu. Je pravdou, že tahle bitva je prohraná, ale neznamená to, že je prohraná válka. Zvolení do úřadu ombudsmana Stanislava Křečka byla překvapivě správná volba. Sněmovna se opravdu pochlapila. Zítra mu jdu osobně poblahopřát a i za příznivce a posluchače Svobodného rádia. Děkujeme. Děkujeme. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Takže díky, pane Leoši. Já si myslím, že pan nový ombudsman bude rád, protože co s čím si musel projít, tak to není nic příjemného, viď? No a je to obdivuhodné, že má ještě takovou kuráž a energii ve svém věku. Je to tak. Tak tady Petr z Dětka se píše, nikdo ju nikdy neviděl, ale oni věří, že ju tam mají. Tu jejich Máriu a i ten protižidovský zářič pana Véky, myslím samozřejmě, na množství nehleďme. Zdravím, Petr z Dětkasu. Děkujeme. Tak ano. Já vám ještě řeknu, je to někde na těch našich stránkách, nechceme Mariánský sloup na Facebooku, tam je i záznam o nedávném rozhlasovém pořadu, kde se mluvilo o sloupu a
Někdo z ekumenické rady, myslím církvi, tam mluvil o té soše Panny Marie a říkal, mluvil v tom smyslu, že přece představa o Panně Marii byla jako o lásce, něze, něčem velice pozitivním, a tato socha na tom sloupu naopak představovala agresivní ženu, sice s líbeznou tváří, která ale jako potlačuje to kacířství nebo ty jiné názory velmi jako radikálně, a že je to vlastně i znevážení toho symbolu. A v tu chvíli kardinál Duka, který s ním debatoval, řekl, že takové nehoráznosti nebude poslouchat a odešel ze studia. Že on ani neunese ten jiný názor a vlastně podložený názor, protože tam nejde o estetiku, ale etiku u té Panny Marie, a ona tam nepůsobila eticky na tom sloupu. Ona tam byla jako pomstychtivá. A to přece i pro nás, kteří nejsme v žádné konfesi, ale máme svůj přístup k Bohu jiný, bez těch prostředníků, i pro nás je to nepřijatelné. Ano, oni tam udělali v podstatě z Panny Marie bojovnici. No. Ochránkyní ano, a bojovnici, to vůbec... a to ona nebyla. Tak. Ale říkám, nejsem vzdělán v té klerikální vědě, té teologii, tak já můžu říkat jenom, jak to cítím já. Ano. A já ten sloup cítím opravdu jako výsměch všem, kteří zemřeli za stavovského povstání, a zemřelo spousta lidí potom i v tom době temna, jak to nazval. Při té rekatolizaci tak mnozí utekli, že, jako Komenský a bratři, že, a jiní byli zabiti. To bylo velké množství lidí, kteří se z toho exilu vrátili a chtěli žít jakoby utajeně a byli objeveni, tak byli popraveni. A bylo jich hodně těch šlechticů, co takhle přišli o život, jenom protože se vrátili. Takže ten sloup mi připomíná právě výsměch všem těm mrtvým za celou tu dobu, co tady jsme byli pod tím vlivem těch Habsburků. Přesně tak. Tak a teď je mu Pepu ze severu. Tak Pepo, dobrý večer. Pepo. Povídejte, Pepo. Hej, Pepo, jste tam? Pepa se nějak neozývá. Že by tam labouře na severu. To nevím, ale není to slyšet, nebo se slyšíme. A předtím nám to fungovalo, takže to musím vypnout, protože to není slyšet. Tvému další to. Zdravím paní Procházkovou a pana Kapala. Mohla by paní Procházková stručně připomenout ideály a motivaci stavu ku vzdoru i represe na obyvatele a naší zemi následující po Bílé hoře? Děkuji, kamarád Jenda. Úplně jsem neslyšela stavu. Motivaci stavů ke vzdoru i represe na obyvatele naší země následující po Bílé hoře. To znamená, jaké ideály byly, ale o tom jsme hovořili, těch stavů, to znamená, bylo tam v první řadě, oni se prali za to, aby byly dodrženy majestáty Rudolfa II., které byly potlačovány. A tak, to bylo z roku 1609 a to vlastně byl vrchol náboženské svobody, protože byla uznána i konfese jednoty bratrské po tolika letech. Ano, ano. Ale taky jim šlo o tu zemskou správu, kdy byla salámovou metodou oklešťována práva těch měst, ale i těch jednotlivých stavů, a přestože v zemi bylo jenom 10% katolíků, tak všichni dostávali význačné posty. To byla ta pátá kolona. Ano, tak ano, i ty místo držící, že byli katolíci. A navíc ještě spousta těch protestantů, evangelíků, tak jak je to známo o české povaze, tak kvůli těm úřadům přeběhla k těm katolíkům, aby se měli ano, dobře. Tam no, byla pátá velká, kolona. Prostě. Ano, pátá kolona. Tak, no, a taky šlo o to, že oni byli první, kteří sepsali novou ústavu. No. A to byla ústava o konfederaci rovnoprávných zemí ve střední Evropě. A to byly nejenom země koruny české, včetně Moravy a Slezska, ale i obě Lužice.
No a to, a to se nehodilo, samozřejmě. No samozřejmě, to byl precedent, to bylo předčasně zrozená demokratická myšlenka. Stejně, ano. No, která musela být potlačena krvavě. Tak Pepo, slyšíme se teď? Slyšíme se, já slyším. Já vás ano, taky slyším, taky. Tak můžete hovořit. Tak dobrý večer, zdravím váženou rodinu Svobodného rádia, zdravím kamarádku Petru Procházkovou. No Petru ne, tu palce. Jsme vyhnali. Petru Procházkovou ne, to je ta, co fackuje. Ta tady chtěla ano. být. Protože teď jsme se zase bavili o těch věcech. Promiň, tohle bylo teda hodně. Ta se tady dožouvala, aby mohla být s náma, my jsme řekli ne, ne. Pardon. Já chci jenom poděkovat za právě krásný večer, podpořit Lenku a chci si objednat právě, nám zaslech, že nebudeš na srazu 9. Já ti tu jednu knihu pošlu, teda ano, podepíšu ano, přímo tobě. To, ano. Knižní almužničku nechám u pana Kapala, dobře. Protože se neuvidíme. A chci se zeptat, co říkáš na konec aukce Zlatého citronu Xavera. 12 tisíc po české televize je docela příjemný, ne? A to je a dobrý nápad. Hlavně. Dobrý nápad to byl. A v podstatě si Xaver udělal z české televize a z tého citronu si udělal šprťou chlata a dobrým způsobem. Je dobrý, že humor pokračuje, protože v českých dějinách prostě humor má velkou úlohu a pomáhá nám přežít i velmi časy, které jsou chmurnější, no, protože, jak říkal Mahler, že humor je noblesa plebejců. A to je ve zkratce krásně vyjádřené. Ano. Tak jo. Pepo, díky za zavolání. Tak jo, děkuju moc. Byla to moje povinnost zavolat. Jasný. Splnil si povinnost. Dobrou noc. Přeju krásný večer, dobrou noc. Taky, naschle, ahoj. Tak já tady mám ještě spoustu SMSek, ale nestihneme to, protože už je hodně hodin. Ještě, paní Procházková, doufám, že se nezlobíte, když vás beru dost jako dceru otce, který byl pro mne velkou osobností své doby. Jít v jeho šlépěji v době nynější, to bych si od vás přál. Asi už je to mým věkem, píše náš velmi dobrý kamarád Pepa Žižka z Českých Budějovic. Děkuju, pane to. Žižko, já samozřejmě věřím, že by táta souhlasil s tím, jak jsem se vlastně vydala v jeho stopách. Tak poslední SMSku, protože to je úplně poslední SMSka. Dobrý večer, pane Kapele a paní Procházková. Před pár dny, když paní Lenka mluvila o symbolu Mariánského sloupu, říkala, že na vlajce Evropské unie jsou hvězdy symbolem Panny Marie. To je náhoda, nebo jak to souvisí? Děkuji moc, Eva Stišnova. Já jsem říkala, že jsou tam taky hvězdičky, no, které ona měla nad hlavou, ale teď, když ta jedna jim vypadla, ta britská, tak si myslím, a my nesmíme národní státy mít vlaječky při jednání Evropského parlamentu, tak si myslím, že ty hvězdičky bychom měli zamodřit, aby zůstal jen modrý hadr. Protože už nemají význam. Nemají význam. Tak, ještě jednu věmu. Srdečně zdravím, paní Procházková, kež byste s těmi mladými měla pravdu. Včera jsem si na petice.com četla příspěvky pod peticí na přejmenování náměstí pod Kaštany na náměstí Borise Němcova. Neboť mě zajímalo, která individua to podepsala. A byl to šok. Tolik nenávisti vůči Ruské federaci panu Putinovi, tolik gramatických chyb i ve vulgarismech. Děkuji za vše, co pro nás děláte. Vaši statečnost a odhodlání bojovat obdivuji a moc vám fandím, píše Jana Strutnova. Děkuji, paní Jano. Co se týče k tomu přejmenování, no tak kdo je Boris Němcov? To je ruská pátá kolona, podporovaná zvenčí. A ono je to propojené. Nejenom my se propojujeme, protivník taky. Takže česká pátá kolona dostala za úkol prosadit přejmenování
tohoto náměstí a nepovedlo se. No tak já nevím, jestli se to nepovedlo. No ještě to zatím nepovedlo se to. Každopádně o Borisi Němcovi můžeme mluvit v jiném pořadu. Například zítra se o něm můžeme zmínit, protože tady bude Jaroslav Bašta. No. Tak ten tomu má blíž než my. A my musíme teď končit, protože Lenka musí ještě dneska večer odjet domů z osobních důvodů. Nemůže tady být do zítřka. Takže musíme končit, aby to všechno jsme zvládli. Já se s vámi loučím, Lenko, děkuji, že jsi si na nás udělala čas. Rádo se stalo, opět u nás ve studiu. A s vámi, vážení přátelé, se loučím a přeji dobrou noc. Dobrou noc.